Číselný obor 0 až 100 strana 4, cvičení 5. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Nápověda. Při jídle nikdy nehovoříme s plnými ústy. Ano, mohlo by nám zaskočit, zakuckat se přidušení, to by bylo to horší, ale není to vůbec slušné, když někdo po někom prská jídlo, které měl v ústech. Přečteme si zadání slovní úlohy. V restauraci objedvalo 79 hostů. Osm hostů přídle hovořilo s plnými ústy. Kolik hostů se chovalo správně? Tak doplníme zápis celkem hostů informace je zde 79, i hned s názorním 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Označím desítkami, kdyby náhodou jsem si to popletl. Jistota je jistota, ale není to jenom 70, 79, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak, hovořilo. 8 hostů hovořilo. Tak, informace je tady. Ty spovídal, ty spovídal, třetí povídal, čtvrtý povídal, šest, pátý povídal, šestý povídal, sedmý povídal, osmý povídal. Tak, kolik hostů se chovalo správně? 79 jich tam bylo. Tihle povídali, takže jsme je škrtli. 79 minus 8 rovná se 70, rovná se 71. Kolik hostů se chovalo správně? 71 hostů se chovalo správně, ale raději napíši, co dělali správně. Takže 71 hostů dlouhé u na konci, kroužkem, nehovořilo s plnými ústy. Ne, ho, vo, řměká souhláska měkké, i, ho -i hovořilo, hovořilo, s plnými, jaká i tam bude, Tadyhle. tady to opíšu, s pl Nými, jími, s plnými ústy. Dlouhé U na začátku, bude tam čárka, ústy, T tvrdá souhláska. By tam bylo měkké, tak ústi, to ne, ústy, tvrdá souhláska, tvrdé I, ústy a tečku už jsem napsal. Mám všechno? Mám. Tak jo, tak když se vám to podaří, tak to je skvělé a nezapomeňte opravdu, když máte plnou pusu, tak nemluvte. Sněste to a potom to někomu řekněte.